Jak sami jistě víte, tak prázdniny jsou v plném proudu. Pokud jste ještě nikam nevyrazili, tak neváhejte a vyražte. Já vám radím, vyražte do Německa, kde platí výhodný Deutschland ticket, což je jízdenka za pouhých 49 euro na celé Německo na celý měsíc. Platí ve všech prostředcích městské a regionální dopravy, takže neplatí v dálkových autobusech a ve vlacích Eurocity, Intercity a Intercity Express. Ale v Expressu, ve kterém vás vítám já, tak v něm nepotřebujete vůbec nic. Vítejte tedy při sledování. Už šestý den mohou Pražané využívat pěšky či na kole nové spojení mezi Holešovicemi, ostrovem Štvanice a Karlínem. Po 20 měsících výstavby byla totiž otevřena Štvanická lávka. Jedná se o 20. pražský most, ale zároveň teprve druhou lávku, určenou bezmotorové dopravě. Lávka byla postavena pomocí nových technologií, které by měly zaručit její bezúdržbovost a dlouhou životnost. Na délku měří celkově 300 metrů, z čehož 38 metrů vede mezi Karlínem a Štvanicí, 70 metrů nad samotným ostrovem a nejdelší segment měřící 149 metrů spojuje Štvanici a Holešovice. V Holešovicích na ní navazuje testovací obelisk navigace pro pěší v novém designu. Uživatelé lávky mohou využít až 4 metry šířky, díky kterým mohou lávku využít i vozidla integrovaného záchranného systému. Celá stavba vyšla na 352 milionů korun. A s otevřením lávky došlo k ukončení provozu přívozu P7, který jezdil ve stejné trase. V prosinci příštího roku vyjede expresní vlaková linka X32 z Prahy přes Pardubice, Lichkov a Vratislav do Gdyně. Ministerstvo nyní zveřejnilo výsledky rozstřelu, který v konkurenci Leo Expressu a Regiojetu vyhrály České dráhy. Na lince by se měly objevit 4 páry vlaků denně. Ministerstvo na ně nepožaduje nová vozidla. Oproti dřívějším spojením v této trase lze nyní využít elektrickou trakci v celé délce linky, včetně poměrně nedávno elektrizovaného úseku z Ústí nad Orlicí přes Letohrad do Polska. Ministerstvo obhajuje vznik linky zájmem cestujících o cesty k Baltu, které je vidět na vytíženosti nočních sezónních vlaků z Bohumína nebo Eurocity Sobiesky z Vídně přes Břeclav, Přerov a Ostravu také k Baltu. Dopravní podnik hodlá ještě letos vypsat tender na rekonstrukci tělesa Petřínské lanovky a stabilizaci svahu, po kterém vede. Stavební práce v ideálním případě začnou na jaře příštího roku a lanovka by měla být uzavřena po celý rok. Cena za celou práci se odhaduje na 150 milionů korun. Dalších 150 milionů korun mají stát nové vozy, jehož vítěze chce dopravní podnik vyhlásit již brzy. Loni lanovku na Petřín využilo 1,7 milionu cestujících a dopravní podnik uvádí, že za celou dobu existenci lanovky to bylo již 80 milionů cestujících. Rožnov pod Radhoštěm jako první české město představuje systém poptávkové MHD. Její systém spočívá v objednání spoje v aplikaci či telefonicky, podobně jako u vozidel taxislužby, pouze s tím rozdílem, že trasa se mění dle cílů cestujících. Podobný systém pak již funguje například v Anglii či Portugalsku. Paříž pokračuje ve své politice zvětšování uličního prostoru pro bezmotorovou dopravu. Podle starostky představuje pěší doprava ve městě až 66% všech cest, čemuž uliční skladba doposud neodpovídala. Za posledních 10 let se díky opatřením snížila automobilová zátěž města o 40% a v souvislosti kleslo znečištění ovzduší o 45%. V příštích 3 letech má v Paříži zmizet až polovina všech uličních parkovacích míst. Zároveň výši poplatků za parkování ovlivní hmotnost a velikost vozidla, čímž se město snaží bojovat proti neustálému zvětšování osobních aut, která zabírají stále více a více místa. Vedení města Ústí nad Labem rozhodlo o zkrácení trolejbusové linky 57, která nově přestane obsluhovat sídliště Mojžíř. Místo trolejbusu bude po dráty jezdit autobus s celodenním nástupem předními dveřmi. Cestující na trolejbus přestoupí až dále na své trase. Podle magistrátu je sídliště problémové a tento krok ochrání ostatní cestující a sklidní situaci v této vyloučené lokalitě, čemuž má přispět i přítomnost bezpečnostních kamer a strážníků v autobusech.
Ústí se tedy očividně rozhodlo dnes vyloučenou lokalitu ještě více vyloučit. Letní sezóna vrcholí a výluky tedy rostou jako houby po dešti. Kromě desítek krátkodobých výluk, během kterých nás například čeká první výluka na nové trati na Libuš, je dlouhodobější přerušení provozu mezi Štrosmajerovým náměstím a výstavištěm, kde tramvaje nepojedou až do konce prázdnin a týden ještě tramvaje nepojedou do Řep. U autobusů pokračují dlouhodobé výluky v Králově dvoře, randí se nad Labem či na Dědině. Vlaky pak nejedou mezi Čáslaví a Třemošnicí či Blatnou a Březnicí. Přemýšlel jsem, jak udělat vtip na závěr, ale myslím si, že člověk, který přijel na tuto opuštěnou zastávku autem, aby si tady nafouknul svůj člun, je dostatečný vtip. Takže to je teď všechno. Mějte se a zase někdy. Ahoj.